Takže vás zdravím, přátelé, sedníky, dělníky, uklízečky, kuchaře, elektrikáře, hlavně přátelé, kamarády, rodinka, když ty rodinky už moc nemám, ale nevadí. No, hlavně Tohlevska z Projardu a Ivetku. Škoda, že jste nejeli se mnou. Zase přespávám v lese na Zimňance, užívám si to. Já se mluvím za to, že mám trošku zavřený očička, protože tyhle to sluníčko je nějaký silný, vás tam moc přikládají, vole, mzáci, vole, nebo nevím, vole. No. A jsem grůc. No, ale každopádně, jeďte příště se mnou. Jste udělali chybu. Sludím se tu jako salátko. Tak jo, to jsem chtěl říct, jenom pro vás, videjko pro vás, možná to skončí na Facebooku, jak se znám, tak asi jo, takže hele, čau.